Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude pouštění draků. Tady s bráchou a s bratrancem a s strejdou a s tatou. S mamou a tátou. Dáme si závod s Hejdou. Mně se to podařilo, jo, ten drak je ve výšce, jo, tak to jede, běžte si to taky zkusit, to je dobrý. Takže pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, odběr a komentář. Čau!